jsme u hry Farming Simulator 22 Vermeer Pack. Jedna věc, co mě fakt jako, nebo nějak pár věcí, co mě fakt na této hře vytáčí, je, že když se díváte na změnu jazyka, tak dá se změnit z týmu, ale měl by se dát změnit i v nastavení. Ale v nastavení vidíte pouze jazyk v multiplayeru, což prostě, what the fuck, proč jako, ale že to musíte změnit prostě z týmu, jo? Nejde to změnit ve hře. A tím se pak stahuje zase celá hra, ty vole, to je nasranej jsem. Každopádně, o čem tohle to je, tenhle ten DLCčko stojí, nebo píšou pack, 8 Eček stojí, přichází sestava výkonných jednotlivých strojů od vynálezců lisu na kulaté balíky, balíček obsahuje 5 výkonných elitních strojů, včetně prvního samojízdného lisu na světě od mezinárodního výrobce Vermeer ze Severní Ameriky. Píšu, že tady ještě tažený stroj, dvojitý sledovač, výkonný les a rozdružovač sena, jako sorry, ale tyhle přesně ono, prostě vydají hru a serou do toho prostě spousta DLCček za spousta peněz. Jo, samozřejmě některý DLCčka, nebo peky, mohou být zajímavý, ale i tak prostě pak hra pak nestojí, dejme tomu, já nevím, 60 euro, ale třeba 200, jako, to je šílený, to je fakt šílený. Když se vezmete, že třeba za 20-30 tisíc koupíte hru auto, vojetý, slušně, já mám třeba, nebo několik jsem měl, tak takhle vydáte třeba 10-15 tisíc za jednu hru, jako, masakr. Takže ať se potom nediví, že ty hry lidi pirátí. Jo, já to vždycky kupuju v rámci Steamu, 2 hodiny a čus prostě. No, pokud mi to nechtějí dále vyvíjet sami, samotní, tak prostě to budu dělat takhle. No, možnost je. Je tady i nějaký, vydali k tomu nějaký updatey. Rated E. Next on our list we have... Ježíš, drž hubu. Ty vole, já jsem se chtěl podívat na updatey a teď mi tam vyjede, vole, miliarda, vole, těch, jo. Já si Já si do prdele nepřeju, aby mi tam vyskakovaly tyhle ty hovadiny, jako. Co to je? Next on our list we have Stefan Maus, gameplay programmer and creative mesh support from QA. Ježíš, to je, ty vole, to je tak vyjebaný, ty vole, vy rozkliknete aktualizace, ale víte, co na vás vyskočí? Vyskočí na vás, vole, všechny videa a začnou se přehrávat, vole, co to je za hovadinu, co to je za idiotismus. Ne, vůbec mě to nevadí, že nadávám, protože to je přirozený a vadí mě, že vadí, vole, YouTube, Twitch naštěstí ne, ale YouTube vadí, vole, přirozenost. Včera jsem se díval na prostě čerou nějaký videa a nejednou na mě vyskočilo kojící ženy. Tak se na to dívám. A vole, ženská tam ukazuje kozej a jak kojí vole dítě. A koukám na to, ona se nad tím živí. 250 tisíc odběratelů, nic nahlásím čus. A pak koukám, že ona prostě tam má několik těch, říkám, to je divný, tak koukám a těch youtuberů je několik. Tam to si děláte ze mě prdel, vole, tak mě vole zabanujou za to, vole, že mám ve hře sex, který ty vole je takovej umělej. Je prostě to, hra, pokud prostě já jsem, to je záleží, jak si to vyložíte, jo, prostě týře, ale ta hra prostě je, že jo, měla nějaký příběh, byl tam nějaký sex a bohužel to bylo vidět, že jo, a já jsem to měl v soukromech, bum, vole, zabanování účtu, říkám, super, vole, takže celý roky, vole, plácání se, vole, z ničeho nic, a pak je, vole, nějaká ženská, vole, kojit dítě, má na to 250 tisíc odběratelů, jo. Tak se koukám do těch smluvních podmínek a tam je taky, že to spadá do těch smluvních podmínek, že vás můžou za to zabanovat. Tak do prdele, proč YouTube s tím nezřívá? Proč YouTube do prdele vadí, vole, nevadí krev, nevadí, vole, násilí, nevadí mlácení zvířat, nevadí cokoliv, ale vadí jim takovýhle hovadiny, jako je sex, erotika. Jo, kdybyste viděli, co všechno tam mají v zákazech, to byste z toho blili, vyloženě byste z toho blili. No prostě, vole, ty... Proč tyhle tu společnost nemůže mít nějaký stát, který, vole, má trošku selský rozum? Jo, vole, zase Amerika, vole. Tyhle, to je fakt, ty vole, žít v Americe musí být za trest, ty vole, když si vezmete, co tam mají za stupidní zákony, ty vole. Pravdu, ty vole, naštěstí, že mluvím česky a i my pitomci nerozumí, že jo. To ale může přeložit ten pitomý algoritmus. A naštěstí jsem tak malej, vlastně jsem teď nicka, že jo, jako, když zase začínám od nuly. No my se na to podívat, jo, jaký to vůbec je. Tak, ty vole,
vyřádil. Také stažení, vole. Traktory, velké traktory, tahače, kombajny. Ježiš, ta hudba je tak stupidní, nemohli tam dát ještě hloupější hudbu? Já se schválně podívám ještě, kolik to má vůbec hodnocení. Já jsem fakt vytočený, ty vole. Jo, jsem vytočený z té nespravedlnosti, jo, prostě nepochopí ta logika, vole, bagra, jako. To samý Facebook, ty vole. Já nevím, co všichni s tím sexem mají, to je přirozená věc, co se prostě děje, ale opravdu není přirozený, když mlátíte zvířata, nebo když je týráte, to není přirozený prostě, to je nějaký život, to je nějaký čin, vole. Ale sex je přirozený, vole. Kurva. Prdel. Jsem chtěl obchod. Držubu, nemluv na mě v tom videu, vole. Tak. Teď podívám, DLCček 3 prdele. Tady je ten Werner Pack. Tak, kolik má hodnocení? Má 7 uživatelských recenzí. Záporní jsou 3 a já se vůbec nedivím. Teď píšou. Nelze najmout pracovníka, pamatuju si 2013, ten obsah, ten pocit. Jo, je to šílený, 8 euro za 5 položek, ale prostě posrali. Měl by si vole tu brát tu kritiku jako hodně, hodně zpětně, že jo, ale to vůbec. A pak bude, jo, ne, my nemáme peníze, my potřebujeme peníze, blablabla, proto vydáváme, musíme to nějak živit, blablabla, blablabla. Já jsem nový farmář, takže... Že mě potom schválně zajímalo. Schválně podívám potom na video. Hlavně, úvodní video bez titulku v intru, vle, který idiot tomu nedomyslel, jako. Já nemůžu být sakra nevulgární, ty vole, k těmhle lidem, jako. Sorry. Nejde. Čiže čau, já jsem se jo, to tady je ten Gamekeepers. A ono se zase seklo, vole, klasika. Ty vole, ty hry v poslední době jsou tak dojebaný, to je 20% teprve, okej. Okay. Video ti posílají to. Poval, zřiči.
Jo, načítání je skvělý, ty vole, fakt skvělý. Načítá půl dne, ty vole, zase. No, načte se to ještě dneska, halo? Je to zase seklo? Já mám radost tady těch, vole, her, který prostě, vole, jsou vohovně a... Hele, Age of Empires k dispozici zdarma, výborně. Ale na určitou dobu. Aha, tak nic. Budu 5 dnů je zdarma, to je super, tak vyzkoušíme. Samozřejmě. To mi líbí tyhle ty načítací screeny, vole, ne, máte to na SD disku a takhle to dopadá. Ano, 100%, už konečně bychom to mohli spustit. Když výběr postavy nejde nějaký random. Co když chci ženu? Bez hlasou. Tyhle virtuální synchronizace a zase ty vole... A nej tady víc trošku jako pešnějšího. Tohle ošklivý. A nemá navíc vůbec žádný kozy. Jako, ty vole, proč ty vlastně můžou být venku, co to je za hovadinu? Já chci mít oxychtu, potvrdě. Že chci výklad, dej mi výklad. Jo, takže začínáme DLCčkem, nejspíš, možná, taky. Uhněte mi z cesty. Nastoupit. Připojit. Jak jako připojit? Je to nahoru? Oj. Rozložit nebo složit, to nechceme zapnout nebo vypnout na ní nástroj. Aha. Změnit rychlost tempomatu, spustit řezáč.
rozložit. Cočko nebo očko? A ty tady stejně, tak co tady dělá zase? Rozlož rouru. Jo, takhle, já musím, dobré. Tak, zapnout kombajn. Jo, takhle jo. Dál. O, pěkně. Tempomat. Vy chcete říct, že ta jednička a dvojka nefunguje? To je v prdeli, vole. Se těch amíků, nebo co to je, zblázním. Jak to nastavíš, dám změnit rychlost tempomatu, tak to jako nějak nefunguje. Vůbec nereaguje. 1, 2, 1, 2 a nic, vole. Tak nic, jo, tak pojedu takhle, no. Ale to vůbec nefunguje. Hačko, jasný. Akorát ten tempomat, vole, prostě nefunguje. Vůbec nevím, jak mám zdat tempomat, který kurva nefunguje, hello. Ty vole, nemůžu být do mene zprostej. Ty hry mě nutí být vulgární, vole, to ani nejde. Tyhle, ta hra je strašně rozsáhlá, takže vole, jsem úplně lamič, to pič. Já bych nejradši začal toho DLCčka, jako, ale... Ale já bych, když chci ručně hodit ten tempomat, vole, tak to prostě nejde. Prostě to nejde. Vidíte to? A už. Takže to jsem trošku přehnal. Nevím, no, prostě to nefunguje. Nefunguje to. Funguje tempomat, vole. Mám další vykřičník.
Můžu jezdit si s autem? Ale nechci spát, proč bych měl jít spát jako. Ty balíčku, hele. Super. Tempovaté trojka, ok, víte. Aspoň, že to tady není na rychlost, jakože že to tady žádná jmu pracovníka. Jsem to tam trošku rozvrhl. Tepnou na další vozidlo, tap, vole, tap, mačkám tap, já takhle. Já. Já nevím, co je ten levej shift. Taky makat, kamaráde. A spíš potřebuji, co po mně chcete? Teďka s výkladem, ano. Já se spíš chci podívat na toto, na to DLCčko, kde začíná ten týpek. Ale upřímně jako nejsem asi nebudu fanvář, no, mě to nebaví vůbec jako.
Já se podívám do nastavení. Kámo, ty jedeš, ale ty jsi drak. Ale my chceme tu... Když zajímá, jak se dostaneme... Když mě zajímá, jak se dostaneme k... Já bych se spíš potřeboval dostat k tomu vozovému parku. Přemýšlím, kudy tam. Mapa, počkej. Kámo. To nechci vypínat, já se potřebuji dostat vole k vozovému parku. Traviny, pekárna. Já se podívám do toho týpka. On to začíná už přímo, taká. Ale to byla chyba, měl jsem se nejdřív dostat tomu peku. Já jsem dostal hej, tak ty. To je to na té mapě třeba jako. Já to zkusím takhle, lokace. Location. Where map, vole. Tak ty vole, tak si naser, prej. Tesařství. Kde to může být? Soutvali energy. Lékárna. Já právě hledám, kde to může být. Bylo by to dobrý, aby vás tam jako navigovalo. A nejlepší by to bylo. Jo, tady jsou nějaký sklizeň. Ale my potřebujeme... Kde ten pack, vole? Když to je horor, vole, začínat DLCčko, když nevíte, kde to DLCčko je, do řiti. Super, kámo, a můžete nám ukázat, kde ten pek je posranej. Ahoj, ahoj, ahoj. Právě se snažím najít ten pack, kde je na mapě a asi jsem úplně asi slepej. Protože tady je to ten nový pack. A asi jsem úplně, ale úplně slepej. Povídej. Když budu vědět, tak poradím.
je sice hezký, kde to ukazujou, ale já potřebuji přesně jako mapu. Na mapě. Tak kde si někde, nevím kde jako. Jo, takovýhle technický věci, ale já nejsem zemědělec, toho mám sice kamarády, co jsou, já jsem spíš teďka začínám s tady tou hrou, to jsem si myslel naivně, že pro začátečníky to bude OK, ale asi úplně ti neporadím, no. Protože úplně nevím. Asi bych se pokusil najít nějaký správný slova a dát to do Google. A třeba i pod angličtinou, nebo němčinou, francouzštinou, ono ti to něco vyhodí. Rád bych ti poradil, ale tyhle informace prostě nevím, no. Tenhle typek ukazuje, kde by to mohlo být. Opa. To je nějakou mapu. Kdyby to bylo vlevo? Máme vůbec stejnou mapu. Když vůbec nemáme stejnou mapu, jako... Mně přijde, že oba dva máme úplně jinou mapu. Kde by to mohlo být? No, má úplně jinou mapu ten týpek jako. Je tady. No, to jako, jak to DLCčko mám sakra najít? Netuším. Budem jako po mapě hledat, kde to můžu najít. By to teoreticky mohlo být. Vesnická pila, John Farmer Market, Velný mlýn. Nejhorší, že já vůbec, ale vůbec netuším, kde by to mohlo být. A ani mě to tady jako úplně nenavádí. Tady jdeme jako co po mně chtějí. Tady fakt nevím, co po mně chcete. Když není žádný vykřičník, vylož na stranu zpět, cože? To je jednička, nebo co to je? Jo, dobré. Jasný. A já bych ho chtěl jako automaticky a jak to mám zvolit? Oni říkali, že to je nějaký rozbitý divado. A já to nechci, ne. Já to potřebuji na zpátek. Já to nechci vysypávat, pro boha. To mi naštěstí není, jo.
Dobrý, vracím se na zpátek. Mě spíš pak zajímalo. Pak zajímalo, kde je ty vado. Tak si to tady projedeme s autem, protože to je jako základ, aby vám ukázali, myslím si, že ho přejedu. Tak maximálně tak nebo dám do stromu. Takže přejedu, z toho to jako pokutu nebo něco. Aha, tak nic, no. Tak zkusíme spát, třeba se probudíme. Během prohlídky není dovoleno spát, ok. Jak mám změnit, aby to už nebyla prohlídka? Ok, tak já něco zkusím. To je strašně komplikovaný, když vám hra... Jo, ale já musím být na týhle. No, naštěstí to nejde odřít. To by bylo ještě lapálie, ty vado. To je asi moc daleko, co? Jak to bylo? Rozložit rampu. Okay. Ježiš, ne. Dobrý, jo, ono automaticky. Nesype se mi to okolo vedle. Prej ne, no. Tak, ok. A něco s Enkem tady bylo, akorát nechápu co. Zapnout kombajn. Nechci zapínat kombajn. Ok, to by se měl hotový. Ale tam je další vykřičník. Super. Ale tam nechci. Koukejte makat automaticky. Jo, ten to má, ten týpek. Ok, super. To má taky. Jo, ale tady není, jo, tady není, jak je tam mám dostat k tomu, jo. Jako, ok, já je tady... Tam bych mohl dát to obilí, ale nefunguje to. A my teda zajedeme autem. Další vykřičníček. Jinak ty hraješ simulátor, farma simulátor. Jsi v tom chovanej. Nebo jsi nějaký zemědělec začínající, nebo tak? Já jsem dělal na chmelých od 18, jo, nebo odmala jsem byl na polích, jo, ale ty varo, poprvé hraju takovouhle hru. Teď divím, že tady nejsou žádný ani přesuny, jako třeba nějaký market. Ale jako 8 euro ty vado za balíček 5 strojů je prostě masakr, no. Otázka, jestli to jde bez něj. Mezi tím se vlastně můžeme projet a zjistit. Tu troubit. Uhni. Ježiši. Podíváme. Co je za info? Tady píšou. Dobří nabídku zvířat. No super, tak nic no. A teď jo, to auto než zacouvá, to je hrozný jako. Ne, tam to auto jede, ono mě neposlouchá. No výborně. Hej. To auto jezdí fakt nějak krkolomně, mi přijde. To je hrozný. To je tamhle. Doufám, že tam bude konečně to DLCčko, protože kvůli tomu jsem to kupoval, abych zjistil. Nebo víceméně, že to bylo v nějaký edici, že jo. Říkal, že už to konečně vyzkouším, no. Jsem rád, že tady na mě teďka nekouká spousta youtuberů, protože by to bylo ostuda. Bo youtuberů, lidí teda. Většinou takovýhle faily se mi nestávají.
Jo, ale tady nic není. Já. Nejít s traktorem tak, aby byla vlečka přímo pod jámou. Prostě děláte srandu, ale já tady nejsem s traktorem, jako bože můj. Bože. Ale to auto mě vůbec jako neposlouchá. Já chci jít doprava. To ty vole, já nevím, to je jak kdybych jel na vodě. No jedeme. Jsou tady stopy, takže teoreticky vím, kudy jet. Já bych se spíš potřeboval dostat tam, kam potřebuji se dostat. Vůbec se nevím, jak se tomu DLCčku dostat. Tady týpek ukazuje, že to zhruba je, ale já mám mapu úplně jinou. Že se musíme podívat na nějakého jiného týpka. No, to je ostuda, no. Všichni ukazujou. Vědět, kde to je sakra je. Kde to DLCčko? Kde to DLCčko je? Kde to najdu? No. Jak, tady není ani žádná jako garáž, tomu něco takového. Tu poradí internet, kde to je, ale teďka kde, počkat, maps. Je to nějaký informace, kde to najdu, nevím, kde to najdu, nevím. To mi jako poradí, kde zhruba můžu najít. Tentokrát mi to neukazuje. Jo. Já to prostě nemůžu najít. Já bych se potřeboval dostat tady. To zobrazuje všechny kombajny, jasný, ale já potřebuju svoji garáž a potřebuju zjistit, kde co sakra jako je. To je ten problém. To tady ani není jako. Prostě to tady není. Jak se k tomu dostat? Vůbec nic. Počkej, já tam skládě dojedu a uvidíme, kam mě to pošle dál. Ale jako štve mě to. Jde to zrychlit? Štve mě to, protože... Štve mě to, protože... Ale já to nechci.
Což já bych pak věděl rád, kde sakra mám objevit to DLCčko. Mě to sice ukazují na mapě, ale ta mapa tady není. A kde jsem? Kde mám to auto? Tamhle. Je strašně frustrující, jako když nevíte, kde to DLCčko je, pro Bůh. Jak se k němu mám jako dostat potom? Považuji za velkou chybu, no. Rozhodně zkusím ukončit a pak začít. Uvidíme si. Takže abyste se dostali k vykřičníku, ten je kde? A tu nevidím. Nevidím. To je to zase se mnou vyfakuje nějak. Pickup, který startuje ty vole 20 sekund, než jako zařadí zpátečku ty vole. I moje starý auto 20-30 let nebo 30. To je úplně, to jezdí úplně katastrofálně ty auta, jako úplně šílený. To neopraví pro Boha. Chápu. Nechápu, proč to neopraví, proč tam nejsou teleporty, proč se nemůžete teleportovat z jednoho místa na druhého, proč musíte jezdit, vole, 2022, vole, pořád jsou zaostalí. Já se potřebuji dostat na nějaký most. Nebo hele, vlastně to je jiný moc vody. Ježiši. Fyzika prostě, nefunguje fyzika. Bo aspoň, proč nejde zapnout fyzika prostě, něco. Jízdní model je strašný. Neřekl, že by to bylo 2015, 2010, jo, ale pro bylo 2022. Ta hra je tak jako, oh. Když teď se naboural do toho. Do plotu, a ten plot je znát všude. Neprorazíte ani plot, ty vogo. Dílený. Mě zajímalo, jestli ty vývojáři někdy jeli v autě, ty vole. Haló? To je strašný, jako.
Není o tom, že neumím jezdit, ale jezdím tyhle celý život, ale tohle je katastrofální. To je čočku vle v kritice, jako. Hrozný. Já nechápu, proč to auto nemůže jezdit normálně. Jasně, je to asi úplně pro jiný druh lidí, jo. Pro mě to prostě není. Zkusil jsem si to dobrý. No, co tady vole budem dělat? Když se dostaneme k tomu DLCčku, ježiši. Dál, tady. Kam? Péčko. My chceme toto. My na to nemáme ještě ke všemu. Počkejte, jako, my to musíme jako pořídit. Děláte srandu. Takže vy máte pack, ale musíte si to koupit. Aha. Dostanete vozidla, který si musíte koupit. OK, no tak tím vlastně naše prohlídka skončila, že jo? Jak můžeme to pronajmout? Tady dál. Já bych který to byly stroje. Řezačka to byla, určitě to byla řezačka. Bylo by fajn, kdyby to ukazovalo třeba jaký DLCčka. Jo. Ale list na balíky, určitě list na balíky. Jo, tady to je, ale tam to není. To najmout, vole. Na balíky, řezačka to byla, že jo, někde. Ne. Můžu se prosím vás teleportovat tady. Super. A jak to sem jako donesu? Jsem to nakoupil. Já to nechtěl vrátit. Je, ty vole, vydáte z obrazy na mapě a ono vám to vůbec neukáže, kde to je, jako jo. Tak já jsem ty vole z té hry úplně zmatenej. Já jsem fakt z té hry zmatenej, vole, kde to je? Ty vole, na té hře je všechno špatně, ty vole, já si jdu si psát poznámky, ty vole. Takže... Vole, koupím si celou hru z DLC a ne... Na Steamu nejsou žádné informace, jak se dostanu k tomu, co jsem koupil. Po trávném času zjišťuji, že si to musí koupit i pronajmout.
ani na videu, videu na internetu to není, kde to naleznu, jak k tomu přijdu. OK. Věci z DLC jsem pronajal, ovšem, když chci dát, nebo když dám zobrazit, kde to je na mapě, nic se nestane. Proč dělat věci složitě, když jdou složitěji? Není tu funkce teleportu, víte, můžete jen přepínat mezi ty stroji, co máte Google AI, které nelze nelze využít. Systém řízení auta katastrofální. Tohle je rok 2022. To nemyslíte vážně. Fyzika absolutně nulová. Proč pro boha? Rok 2022. Nulový posun. Grafika rok 2022. No, upřímně. Pro lidi, co mají rádi zemědělství, asi OK, ale pro lidi, co začínají si to zkusit, tak tutoriál je katastrofální. De facto vám vysvětlí opravdu jen něco málo. Vy vlastně tápíte v tom omyl pokus. Tahle hra prostě si nezaslouží tolik pozornosti. Byť jí hraje tolik lidí, tak tomu prostě nerozumím. Nerozumím. Že já vám tady nechápu to prostě, jako mám prodaje tý vozidlo, nebo to je do prdele. Můžete mi říct, že to mám, to ty pronajatý vozidla? Haló? Přehled vozidel, ok, ale nemám je tu. Počkej, já jsem říkal péčkem, že jo? Ano, list na balíky. Zobrazit na mapě, dáte. A já to nechci vrátit. Já to chci zobrazit na mapě, kde to do prdele je, vole? Jak to mám dát zobrazit na mapě? Co toto? Haló, zobrazit na mapě, vole, proč jde zpět? Já nechci zpět, vole, jako zpět. Chci zobrazit na mapě, haló. Kde to sakra je? Vole, na co to tady mám, když to tady není? Ok, tohle to tady je, to je pek. Takže to je ten pack, jo, to si prostě můžete
Nakonfigurovat pronájem, ano. Pronajatý zpět, chtěl jsem ještě toto. Pronájem, ano. Zpět. Ještě nám chybí toto. Pronajmout, ano. Zpět. A poslední je, co nám chybí, je toto. Pronajímáš, tak. Pronájem, ano. Výborně. Já bych prostě rád věděl, kde to do prdele. Kde to do prdele? Tady to je, výborně. Tak já. Takže tady konečně se dostáváme k tomu, co jsme chtěli celou hru. To mě se rozvolení, nebo někdo. Fuj. Proč se do vašeho hesla? Chápu. Když to nefunguje, netočím. Ach jo, ty vole, co to je zase za hovadinu? To zase za hovadinu tohleto. No, tady máme zkrátka ten vozový park. Konečně jsme se k tomu dostali.